Tak ahoj, já vás vítám tady u mě na kanále Správná bydlenka a dnešní video bude tvořící a já budu tvořit dort pro mého nejstaršího syna k narozeninám. A nebude to dort takový klasický, piškot, krém, šlehačka, čokoláda, ale bude to dort z plechovek. Inspiraci jsem hledala na Pinterestu, kde je toho prostě strašně moc. A já jsem hledala takový nějaký netradiční dort a narazila jsem právě na tenhle dort z plechovek. Většinou to tam najdete pod názvem Beer Cake, protože je to většinou z plechovek od piva. Já jsem to teda trošku pozměnila a budu mít plechovky od Pepsi-Coly. Když jsem hledala nějakou inspiraci, tak jsem zjistila, že většinou se ten dort dělá jako tříposchodový, kdy na prvním patře máte po celé ploše plechovky, takže nejenom jakoby dokola, ale i výplň vevnitř. Na tom stojí nějaký druhý tácek nebo tácek z kartonu, třeba obalený alobalem. Na tom je další řada plechovek a na tom je zase další karton a na tom stojí třetí řada plechovek. Já jsem trošku tenhle dort nebo tuhle možnost zavrhla, protože jsem si říkala, že za prvý bude ten dort hrozně vysoký a za druhý bude strašně těžký. A měla jsem trošku strach z manipulací, jak by se ten dort přenášel a tak. Takže jsem hledala dál a budu dělat takový kompromis. Nebude to vyloženě jenom dort z plechovek, ale bude takový nakombinovaný. Takže já budu mít první patro z plechovek od Pepsiny. Druhý patro budou tyhle tuby od Bramburku Pringles a třetí patro bude patro z Kinder čokoládky, nebo to je vlastně jedno, může to být z jakýkoliv čokoládky, fantazii se meze nekladou. A zkusím použít takovej, na to třetí patro takovej nástaveček. Ideálně by byla teda nějaká papírová krabička, kterou nemám. Takže jsem si tady pomohla takovou plastovou miskou od Sherry Rajčátek a mám v plánu takhle oblepit těma čokoládkama. No, co k tomu budete teda ještě potřebovat? Takže samozřejmě hlavní jsou nějaký teda ty plechovky, vymyslet si, kolik bude mít ten dort pater. Hodně důležitá věc je ten tác, na kterým to všechno bude stát. Všímala jsem si, že hodně lidí dělá třeba ten tác z kartonu, čehož jsem se taky bála kvůli různý stabilitě a aby to všechno uneslo. Pak si myslím, že by se dali použít takový podnosy pod dort. Vím, že to prodávají třeba v Orionu a jsou takový poplastovaný, ale taky bych to spíš dala na to druhý, třetí patro. Na to první patro to chce něco stabilního, takže já mám tady takový klasický tác. Je to teda průměr 35 cm. Potom budete potřebovat určitě nějakou stužku. Rovnou říkám, že tenhle výběr je to teda stužka z Actionu a že už vidím, že ji nebudu moc doporučit na tenhle dort. Protože za mě je ideální, když je z obou stran stejná. Líp se s tím tvoří mašličky, nemusíte pak koukat, z jaký strany to udělat, takže lepší je z obou stran stejná mašle. Tahle, s touhle jsem si to zkoušela a moc mi to s ní nejde, takže příště už bych si pořídila jinou, ale už ji prostě mám. Pak nějaký takovýhle ozdobný stužky na ozdobu, pak už to fakt záleží jenom na vás. Já tady mám ještě pak nějaký sušenky, které tam budu přidávat. No a pak by to chtělo ještě obou stranou lepící pásku. No a pak nějaký čísílko, aby bylo poznat, ke kolikátým narozeninám ten dort je. Já tady mám takový pak balónek s číslem, ten vám potom ukážu. Takže můžeme začít. Já začnu tak, že si doprostřed dám ty tuby Pringles, bramburek. Ty mám teda 4 a mám tady 2 příchutě, takže to takhle nakombinuju. Tak, doufám, že to je dobře vidět. A kolem dokola si rozestavím plechovky. Samozřejmě tou stranou, kde je nápis dopředu.
Tak a mám hotovej takový ten prvotní základ. Plechovek mám celkem 13. No, vzhledem k tomu, že vlastně tady mi zůstaly takový trošičku mezírky, takže ty já si pak zkusím vyplnit tady nejrůznějšíma takhle sušenčičkama, protože já až to takhle svážu tou stužkou, tak by se mi mohly ty plechovky různě jako začít hýbat. Takže to asi nějak doplním. Myslím, že ten rozměr těch 35 cm, že je úplně akorát na ten tác. A je to i stabilní a i to zvednu, jo. S mojí teda muší silou, ale tím, že ten tácek má takhle ten zvýšený okraj, tak to jde i dobře chytit a jde to i snadno přenášet. Upřímně si neumím představit, že bych měla ty plechovky po celé ploše, protože musíte dát i něco doprostřed, aby to bylo stabilní, když budete dávat druhý patro. A už jenom tohle je jako fakt docela těžký. Já si teď asi udělám to, že si takhle zezadu každý sušenky nalepím tu oboustrannou lepicí pásku a pomocí toho to tam takhle přilepím. Tak ještě to můžu doladit tady po straně. Tak a ještě dám jednu ze zadu. Tak a mohla bych si rovnou udělat i tady takový ovázání stužkou. Já si teď nejsem jistá, jestli tam budu dělat i mašličku, protože jak říkám, zjistila jsem, že tahle stužka není úplně ideální. Takže udělám asi jenom takhle ovázání. Kdy ten spoj bude vzadu a použiju asi zase tu oboustrannou lepicí pásku. Nebo můžete použít třeba tavnou pistoli. Tak to svázání tou stužkou není úplně nejpřesnější, nejideálnější, ale nebyla to teda úplně taková sranda. Ideálně by to chtělo pomoct někoho jiného a hlavně tahle stužka, jak jsem říkala, je taková klouzavá, není to fakt moc jako fakt moc dobrý. Takže já to tady ještě doladím nůžkama, ale jak říkám, schválně ten spoj si udělejte vzadu, když se vám to tolik nepovede, aby to nebylo tak moc vidět. No a tady by se mohla dát ještě nějaká mašlička, já mám tady takovouhle mašličku koupenou a nebo vytvořit mašličku ještě ze stužky, protože těžko by se vám to takhle zavazovalo, prostě klasika uzela udělat mašli, nevypadalo by to úplně tak hezky, ale jak jsem říkala, prostě koupila jsem špatnou stuhu a ta mašlička jde z toho udělat hůř, takže já to nechám asi jenom takhle. Teď přemýšlím, jestli ještě takhle obvážu i to druhý patro. Možná asi jo. Takže to bude zase úplně ten stejný postup. Tak druhý pokus už se mi povedl líp, je to trošku jako o zručnosti, jako vždycky. No a teď bude nejhorší to třetí patro. A tu krabičku si plánuji polepit takhle Kinder čokoládkou.
Teď ještě přemýšlím, jestli to udělám tak, anebo jako takhle, ale to potom doladím. Takže já si to dám takhle trošku stranou. A teď musím teda vytvořit ten polep. Chcete samozřejmě takovou velikostí krabičky, aby se vám ta čokoládka tam akorát vešla, jo? Aby třeba nebyla moc vysoká a vy pak zjistíte, že máte tu čokoládku takhle. To byste pak museli tak různě, asi by to šlo nějak doladit, ale je lepší mít něco takového, aby to bylo na tu velikost tyčinky. Takže já použiju zase tu oboustrannou lepicí pásku. Akorát přemýšlím, jestli mám dát takhle jako dva tenký, anebo jeden širší pásek. Ale dám asi dva tenký. Tak a já to zkusím udělat takhle jenom z té jedné strany a pak si to vždy, když tak nějak dolepím. A teď tam teda začnu lepit ty tyčinky. Ideálně, aby to teda bylo nějak rovně a doufám, že mi budou stačit. Tak, mám první stranu a takhle budu vlastně pokračovat úplně dokola a ideálně dám i něco na tu horní část. Jenom to takhle vyzkouším, jak to bude vypadat a jdu pokračovat. Tak, třetí patro je hotový. Vypotřebovala jsem na to 3 krabičky. Těchto Kinder čokoládek, kde jsou balený po 8, takže 24 kusů a úplně akorát mi to stačilo. Takže mám radost, jak se ta plastová mistička od Sherry Rajčátek hodila. Takže teď to dám buď takhle, anebo jsem si spíš myslela takhle trošku šikmo, ale možná to nechám takhle. Tady je trošku problém, že mi tu chybí dno. Takže já jsem přemýšlela, že tady taky trošku ještě použiju tu oboustrannou lepicí pásku. A nějak to tady zafixuju, aby to nesjíždělo. No a pak mám tady na ozdobu teda ještě jednu mašličku. Tak ještě přemýšlím, možná ji dám takhle sem. A nahoru mám ještě Kinder vajíčko. To je taková jako legrace, protože to je k 18. narozeninám. Takže to Kinder, to je taková sranda. Takže tady dám ještě asi jedno vajíčko. Plus si teda tady udělám ještě takový nějakou ozdobičku z té stužky. A pak tady mám balónek, který je trošku větší. Takže ten bych sem chtěla nějak ještě zapíchnout. Možná budu muset asi zkrátit tu tyčku. A nějak to tady ještě doladit. No, ale v podstatě je to už hotový. Takže teď to ještě doladím a pak vám ukážu hotovej dort. No a tenhle dort, to je vlastně takovej jeden z dárků. A pak jsem si vymyslela ještě jeden. A nebo jestli se tomu tak dá říct jako dárek, nebo takovou pozornost. A to je kytička. Ale nebude to teda z živých květin, ale bude to kytička zase z čokolády, nebo spíš z čokoládových
tyčinek. Takže už si jenom doladím ten dort a potom půjdu na kytici z čokoládových tyčinek. Tadá, a to je teda výsledek mého snažení dort z plechovek. Můžu vám říct, že to vůbec nebylo těžký. Vlastně nejtěžší na tom je ten nápad, ale jak říkám, na Pinterestu je inspirace spoustu. Ještě k té mašličce, jak mě tam nešla přidělat ta stuha, tak jsem samozřejmě až na nějakém vyšším patře zjistila, jak bych si mohla pomoct. Samozřejmě pomocí té oboustranné lepicí pásky. Nalepit si takhle na tu plechovku pásku a tu stužku si tam zafixovat a pak už to půjde vzadu svázat úplně v pohodě, protože jinak to klouže, ty plechovky se různě posunujou, takže pak to všechno spadne. Takže tohle mě třeba napadlo až prostě později, takže jsem to tam pak ještě dolepovala. Takže já jsem vlastně ani nepotřebovala tu tavnou pistoli, ale na všechno jsem použila tu oboustrannou lepicí pásku. I jak tady na přilepení kinder vajíčka, tak tady na přilepení těch malinkých stužek, tady té ozdoby. Tady už jsem si taky tu stužku fixovala všechno tou oboustrannou páskou. Jako v tomhle případě je to fakt super pomocník. No, takže jak bych to zhodnotila... Nejtěžší na tom asi je spočítat si, kolik budete potřebovat těch plechovek. Rozhodnout se, jestli budete dělat dort jenom celý z plechovek, kolik pater, anebo jestli uděláte takovou kombinaci jako třeba já. A najít nějaký vhodný tác nebo si vyrobit nějakou vhodnou podložku třeba z kartonu a podle toho nějak doladit ty plechovky. Já se třeba přiznám, že my jsme tohle všechno kupovali v Globusu a já jsem si tam vybrala jak ten tác, tak ty plechovky, tak ty brambůrky. No a když jsem si to třeba zkoušela doma, co jsme třeba měli nějaký plechovky, tak jsem zjistila, že všechny táci jsou malý. Všechny táci, co jsem měla třeba na dorty, že jsou fakt malý, takže jsem věděla, že to bude muset být tác, který má třeba 32 plus centimetrů. Takže jsem měla štěstí, že zrovna v tom Globusu takovýhle táci měli, nebyly drahý, jsem ráda použiju je i třeba na nějaký pohoštění nebo na nějaký větší dort. A já jsem si v tom obchodě přímo zkoušela rozmístění těch plechovek, abych věděla, kolik jich mám koupit, kolik se jich tam vlastně vejde, jaký budu potřebovat tác, jakou velikost, protože tam měli několik druhů, tenhle byl třeba 35 a pak měli ještě menší, větší, která velikost bude nejvhodnější, protože se přiznám, že ta moje představivost je jako hodně špatná, kdo mě sleduje, tak to určitě ví. Takže asi tohle bylo takový trošku těžší si to jako přesně rozmyslet, naplánovat. No a potom jsem třeba dělala tohle vrchní patro, kde by ideální byla nějaká kartonová krabička, kterou jsem neměla a nechtělo se mi pouštět do nějaké výroby. Určitě by to vyrobit šlo. Měla jsem štěstí, že teda na to pasovala ta plastová mistička. No, takže to bude asi k výrobě dortu všechno. A já se teď pustím do té kytice. Tak a na kytici z čokoládových tyčinek budu potřebovat teda hlavně ty čokoládové tyčinky. Takže mám tady docela takovou zásobu. Všechno možný, ať je to pestrý, ale nespotřebuju určitě všechno. Můj odhad je takovejch kolem 20 tyčinek, že budu potřebovat. No a potom špejle,
Počítám na každou tyčinku buď jednu nebo dvě špejle, potom nůžky, lepicí pásku průhlednou, nějaký provázek, potom nějakou stužku třeba na ozdobu, no a potom nějaký ozdobný papír. Já tady mám takový ještě zbyteček, který mi zbyl, protože tuhle kytici budu dělat poprvé, ale jednou už jsem dělala kytici z klobás, jako slanou kytici, což je vlastně něco hodně, hodně podobného. A tenhle papír mi zbyl. Potřebujete dva kusy papíru. Já mám takový jako dva čtverce, ale asi nevhodnou velikost. Upřímně si myslím, že to zabalení potom do toho papíru, aby to vypadalo jako kytice. Takže to bude asi to nejhorší. Jinak to vůbec nevypadá těžce. Takže začnu asi tak, že si všechny tyčinky rozbalím a přelepím si je na špejly. Vybalila jsem si čokoládové tyčinky a budu mít teda čtyři vrstvy. V první vrstvě by jich mělo být 7, ve druhé 5, ve třetí 4 a v poslední 3. Ale to je v případě, že máme ty tyčinky plus minus všechny stejný a já mám každou jinou. Takže nevím, jak mi to vyjde. V poslední vrstvě jsem si dala Twix, který jsou takový širší. Měla bych mít 3, ale možná budou stačit 2. Takže teď si na každou tyčinku pomocí lepicí pásky dám špejly. Tady na tu jednu, no uvidíme, jestli 2. Když jsou 2, tak je to takový stabilnější, takže asi budu dávat 2. Tak a takhle si připravím prvních těch 7 tyčinek. Tak teď mám to nejvrchnější patro, kde je teda 7 tyčinek. Ta prostřední bude nejvýš a pak se to vždycky bude snižovat. Já si teď začnu s vázáním 3 prostředních. Určitě ty špejle měly být delší, to už teďko vím. A jsem zvědavá, jestli mi to teda nějak vyjde. Nebudu to zase tak nějak jako hrozně utahovat. A teď budu přidávat ty krajiny vždycky o trošku níž. Takže mám první patro a teďko bude následovat druhý patro, takže zase špejle a budeme pokračovat.
Mám tady dalších 5 tyčinek, které jsou ale trošičku širší. Já to zkusím tady takhle naaranžovat, abych zase měla různě je vysoko. Tak a zase všechno přelepíme. A ideální je to moc neutahovat. Tak ještě si to vemu tou širší. Tak a jdeme na třetí vrstvu. Tak a máme tady třetí vrstvu, takže já si to tady zase takhle nějak naaranžuju. Už mi přijde, že to jde čím dál tím hůř. Tak a zase omotám páskou a neutahuju moc. No kdyby se to utáhlo, tak pak všechno se vám to slije dohromady. Tak teď už mi to tady nějak nevychází, ty počty. Tak já jsem to měla mít asi teda ale trošku níž. Tak, ještě to šlo trošku opravit. Tak a teď je přede mnou poslední čtvrtá vrstva. A já přemýšlím, kolik těch Twixek tam dám. A možná, že budou stačit jenom dvě. Protože ty tři by byly asi hodně. Protože jsou širší. Takže já zkusím udělat jenom dvě. Tak jsem si myslela, že mi budou stačit dvě ty tyčinky Twix, ale nestačí, poněvadž bych tady vlastně měla vidět ty špejle. Takže budu muset nějak hodně zaimprovizovat, aby se to semka vešlo. Už je to takový horší. Tak. Abych vlastně zakryla všechny ty špejle. Tak, myslím, že si pak můžu pomoct i tou oboustrannou lepicí páskou. Tady už jsem si nalepila, aby mě tady ta jedna tyčinka líp držela, aby mi tady vznikla lepší mezírka. Já myslím, že se to pak ještě všechno doladí. Tak, teď si odstřihnu ty delší špejle, abych to měla v jedné rovince. Měla jsem si vzít spíš zahradnické nůžky na to. No, asi si pro ně ještě dojdu. Tak, mám všechno v jedné rovince. Tady to si ještě dovobalím lepicí páskou, aby se o to nikdo jako nezranil. Tak a teď je čas tu kytici zabalit vlastně do papíru. Aby to vypadalo jako kytice. To bude asi ta nejhorší část.
budu to balit vlastně takhle ze šikma, jo. Že tu kytici si položím takhle doprostřed. A ideálně bych měla mít ten papír na délku té kytice. Takže já si to tady takhle ještě asi oříznu. Ještě budeme potřebovat sešívačku. No a teď já bych vlastně to měla tady takhle nějak pozohýbat, abych vlastně měla tu celou kytičku takhle po straně zabalenou. Takže já si to nějak takhle zkusím na nečisto. No a vzhledem k tomu, že ta kytička je docela malá, tak to jde. I když tady vidím, že to nemám prostě přesně, ale to nevadí. Takže nějak začnu. Zkusím. Ono to ani nejde vlastně postupovat stejně na každé straně, jelikož ta kytička není úplně prostě přesná, takže to bude opravdu jen tak. Přibližně. Takže asi tak. Tam vlastně schovám i nějaký ty nedokonalosti. Ještě si tak různě tam zastrčím ty tyčinky, co třeba vylezly moc nahoru. Tady si to sešiju sešívačku. Tak. A ten spodek si můžu zase obalit páskou. Takže zatím to vypadá takhle a teď ještě potřebuju doladit ten spodek. Tak a teď potřebujeme uzavřít nebo nějak schovat tuhle část. Takže na to potřebujeme takový obdélníček z papíru. Ten můj má rozměr asi 20x30, ale je to takový jeden odkrojek, odřezek, co jsem tady měla. Takže nestříhala jsem nic navíc. Tohle byl takový zbytek a je možný, že to vyjde. No a teď si tu kytičku položíme do rohu. Takže asi takhle. Takhle jednoduše si to přehnu, aby ten papír byl v rovině. No a teď už to tady jenom takhle hezky doohýbáme. Jo, můžete si to takhle, protože samozřejmě to asi nemám tak, jak to přesně má být, tak si to zase můžete takhle doohnout.
a vemu si stužku a tím to všechno takhle svážu. Já si to teď ještě trošku doladím. A kytička je hotová. Tak tohle je teda výsledek, hotová kytička. A co bych vám ještě řekla, na co si teda dávejte pozor. Asi jednodušší by bylo, kdyby všechny ty čokoládové tyčinky byly stejně velký, vysoký a i jako stejnou tloušťku. No, špejle by zase bylo lepší, kdyby byly delší, líp by se s tím potom manipulovalo. A to je asi tak všechno. Není to dokonalý, občas mi tady někde nějaká špejle vykoukne, ale jako myslím si, že zase na první pokus je to dobrý. Tak já se s váma rozloučím. Děkuju vám, že jste se koukali na tohle video. Možná se někdo i trošku inspiroval. A budu se těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!